30 arkanevoidů, ty vole, tak by to šlo, že? Ale, no. Ty vole, já zase dostal, hochuje. S randomem. Tak jsou ti souzený, no. Ty vole, no tak teď se mi těch 9 goldů bude hodit. To je jakoby těch 6 navíc. Jo. Ty vole, teď jak jsme úplně z jiný strany, jak se to úplně zmátlo. Každopádně my vás zdravíme s Carterem, ty máš kouka, čili ty seš vlastně tady. A ty máš nekrá. Jo, teďka jsem o něm mluvil, že je špatně hratelný, tak mi ho to rovnou dal. Tak co dostal? Ale já to zvládnu. Mám tam maso, takže nějaký to bude. To je perfektní, perfektní i. Udělám must be holder. Verpy je taky Čech. Asi a jo, je. Jak zdravé. Tak ten Nosferatu, ono to není jako, ale 100% Čech. Není. Mm-mm. A tak to je pravda, to bychom ho vzali, když je někdo tak dobrý a... Přesně. Only thing I know, co napsal. No, nic moc, ty vole, když půjdu dolů. No, mám krystaly, mám subdolak, ale nemám tady nic jinýho. Počkej, máš subdolak a krystaly a nic jinýho. No, jako mám tady pár masa, takže jako maximálně Anubise, že? Jo, takhle. Bych z toho vytřískal, ale to se mi fakt teda jako hrát na tanky úplně nechce teda. No to se ti nedivím. Tak, musíme to rozdvojit, taktiku. Upgrade complete. Upgrade complete. Na early beholdera to je kravina jet. Já tady mám manu, maso. Jedno, 3 many a maso, no. Tři tak to úplně ideál. Aspoň hajt ten pláč. No, to jo. Cože já to nějak nedávám tuhle vlnu, jo? Cože jak je to možný? Kdy to vždycky šlo? Chtělo by to jeden drill, no. Ty vole, to vyšlo tak. Acidlingové tyčka, no tak jo, tak já tam pošlu aspoň ty. Fetlingy, no jednoho, tak můžu jenom. Jen to tam pošílej. Ale železo zatím nepotřebuji na ty jednotky, co chci, tak je to dobrý. No, tak potom to potřebuješ jenom na toho vlka, co je vlastně ta třetí týr. Abys potom z nich dělal ty fénixe. Jo, no jo. Upgrade complete. A kurva, oiling. A štěstí, já jsem teda teďka tak přebudovaný, že by to mělo být OK, ale... Upgrade complete. Co jde další slime? To bych měl ještě něco vyrobit. Tak, mám 3 suroviny základní první, pak ty... Další, ještě nemám ani jednu z nich, což je hodně špatný, ale... to není ideální, no. Já za chvilku budu mít skoro všechno už. Ale teda v malém množství, takže se to hraje úplně debilně. Teď nevím, na komu to píše teda. To je na mě, vole, že mám mi zkusit jít eko, že? Ale jo. Nechci. Thank you.
upgrade complete. Je, ty vole, čiže jsem, čiže nemám marňáka. Já jsem to hlídal. Já jsem to nějak zapomněl zas. To je klasik. No. Upgrade úplně. Complete. Upgrade complete. Máš ty skeletony, ty vole, těch tam máš, čoče. Na tuhle tu vlnu jsou to specialisti, no, ty nekřijo. Ne? A on se stane až kdy, až když zabiješ někoho? Jo, musí ho zabít ta jednotka. Jo. Ten Flash Beast. Co je vlna, Robolink, no asi radši nechám. Drill. Teď nevím, jak to vychází, nevyšlo by mi to o jedno, kurva. Tak uděláme druhýho aplího. Příští kolo bych ho mohl mít. Buglorda upgrade load, to vyšlo. Tak co na mě poslali? No klasicky, tuhle vlnu nikdy nedávám. A teď už budu mít Apliho Buglorda, takže to bude teď všechno jako po másle a budu moct jít pěkně hezky dolů. Má na maso, no nic moc. Nekro zachraňuje situaci, vole, to jsem nežral fakt. Dobře. Kolik bych potřeboval na tohle blbá 130? To nedám dohromady, i kdybych se posral. To není dobré. Už byly lepší situace, no. A furt nemám žádnou třetí surovinu, nebo druhou řadu surovin. Mhm. Tady to je vlna, kde moc toho člověk nezíská těch peněz. A může hodně ztratit. No. 44, jo, to může zvednout. Pojďte drillové, potřebuji nějaký surky. No, zas nic. Tak budem doufat, že to dáme teda. No nic jiného zatím nezbývá, že? No, tak. Upgrade. Mě celkem ale děsí, že já fakt nemám ani jedno... Ty zíloty na mě poslali, jo. Dobrý, naštěstí mi Zealot nezabil žádnou jednotku, takže si nevydělal. Mhm, úplně stejně, i u mě. No, teďka ale nastává problém, protože já nebudu mít žádnýho damagera, že? Oj. První, druhá řada se surovin. Co teď? Upgrade complete.
Upgrade complete. No jasný, ještě mi pošlou hydru, ale naštěstí já mám Beholdera. A ten, jak mám toho Backlorda, tak to je v pohodě, tady ten. Jo, úplně v klidu, no. On se bude healovat tak dlouho, dokud bude chtít, prostě. To je perfekt. Ty vole, já jsem dal i toho bosse, jo. Že ty. Upgrade complete. Not enough minerals. Subdola kolejno, jako to je to fakt na eko jak svině, vole. Já se mu možná fakt poslechnout, protože tady je další olej, další dva oleje, další subdola. Já jdu dolů, ty, já to budu riskovat a půjdu dolů. Mám 13,5 income, což není úplně tak zahození. To jsou lidi, ten Black Lagoon má docela velký už. Black Lagoon 24, no, ten hodně solí. Tak potom pojedu ještě jeden construction yard, co tam poberu. Derpy mu to tam trošku zaberu. Tak už, ještě pak jeden construction yard a už tam nic brát nechci, ale aspoň teď ještě. Upgrade complete. Což je Dungeon Sand? X-ko, 4-ka. Jo. Ne, já to nedávám, tuhle vlnu. Oni na mě poslali, vole, jak svině. Na tuhle vlnu, jo. No je pravda, že tady ztráta peněz docela bolí. Kurevsky, no. Ale dole mám takový pocit větší problém. Ale zdrilujem tam jednotky, jestli můžeš. Ať si vyděláš. Vydělal jsi něco. Jo, asi dva goldy. No, no by to stejně nezabilo, víš, tak. Tyjo, ze zdola zatím nikdo nic nejde. To je jeden gold mi chybí na vylepšení tohohle debila. Ach jo. Já kdybych našel ještě jeden až dva metaly, tak je to úplně jasný na toho, ale na robo. Na mě aby neposlal něco, na mě posílá ten labun určitě, vole, tam mě poslal laserbota. No já tady mám zase Helion, ale si nevybereš. Ty vole, to nedal zase, jo. Ten laserbot, to je zmrt. Ty vole, jak to... To moc drinul já. Ber mě. Nepotřebuji všechno. Upgrade complete. Tak, co je za vlnu?
Spektrál hydralisk. Velmi jednoduchá vlna a docela dost penězní jest. Hodí se, no. Hlavně jednotky teďka dost dobře vydělali, co jsem poslal. Jo, jo, tak to je dobrý. Kouká ta 13. vlna Sonic Tank, takže příští vlny se ještě bát nemusím. Půjdu dolů, zaberu si tady minerály a druhý maso konečně. Tyva, dole teda nic moc oši. Nosfera tu už má dost dobře, no. Hozený jednotky. Dva fungály, jeden ogrem a play. O, krystaly, to bych chtěl, druhý. Máme aspoň jednoho slimáka. Upgrade complete. Lag. Lagy. Derpy. To je od nás, Rudoch. Je, mi neříkej, že teď ho to drpne. Já jedu jak debil dolů a ono to teď vykopne, ne? No tak to... To je debil. Vám, že ho to nedropne. No, to je blbý, ty vole, to měl rozjetý docela slušně. No, že jo, já se k právě říkám. Jemu nikdy nic neprošlo teď. Jo, no, dobrý. Dobrý. Ještě žije. Upgrade complete. Not enough minerals. Třeba umí šerovat, ne? Aj. Co pak nevyšel? No mě jo, ale jemu asi ne. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. Chypa. Upgrade complete. Upgrade complete. Jo, chypa. Co jde? Scantipate laser bot. Oh shit. Takže tu vlnu dám. Já tady zabírám všechno teď a pak, protože nechci, aby to měl někdo jiný. No. To je taky dobrá taktika, ale nemusí se to... Mohlo by to taky bolet. To může docela hodně nevyplatit. 15, ty vole. Nahodíme tebe a. To je zlý. Poslali na tebe něco. Ne, ale já nemám ani jednu manu, víš. Jo, takhle.
Za to máme tady ještě olej na share, jo? Jo, a za teď fakt nemůžu. Jo, v klidu. Dal jsem to, olej na share. Co já dosáhnu na ně, tak můžem, tak kolik? Řekni si. 20, 50, teda 25, jo? 24, 55, dobře. Jo. Perfekt. Upgrade complete. Počkej, co jde, double fest or giant, go shit. A nám tady něco prošlo. Jenom tak lehce. Upgrade complete. To je třetí krystaly, je tady ten čurák, jde domů nebo ne? Čurák. Pardon. Oh, Robofestor mi nějak nakládá. Jo, já jsem věděl, že s ním budu mít problém, no. Já ho nedám, co ty? Taky ne. Nikdo ho nedá, jo. Aspoň ten, aspoň derpy. No, budeme mít asi trochu problém, když mm-hmm. jsou docela dead. Myslím, bude úplně v klidu. A ještě naagroval toho správného. Ten jeden už nám neublíží. To ne, no. Ale 33 inkám, to už je docela dobrý. Ale jejich tým je na tom trošku líp, s tím inkamem, teda. A tak zase ten Giggs nemá vůbec nic, že? Ten má za 6, jo. U nás zase ten sepa má jenom za 5. Teď máme hodně surovin, tak teď spíš půjdu do off, jakoby se stáhnu s tím inkamem. A budu se snažit spíš jakoby obraně, no. Mhm. Tak, pošlu na ně k snowpinku asi. Upgrade complete. Mám více inkamu. Upgrade complete. Já mám jo vlastně já mám ropu, ty vole, já to úplně zapomněl. Já mám jenom jedno železo. Aha. Tak bych to železo měl asi vylepšit. Upgrade complete. Tak co, karce, dáš to? No, ty máš vlastně tady toho targetovače debilního, no. On bude po škorpionech, no, to baví. Já teďka, no, já stejně nemůžu ani posílat, já nemám ani jednu manu, vole, to je... Nemáš ani jednu manu, jo? Čak to zkusíme tady zrolovat. Že tady nahoře zbývá jeden, ale... Upgrade complete. Takže ropu bych potřeboval vylepšit.
Upgrade complete. Tu už mám 5 sejše, ty oba nadlinky, rychle zdrojovat. Nemám manu, kurva. Ty to dáváš, oče? No, jako aspoň trošku, no. Tak, krystalíky. Upgrade complete. Upgrade, 44 krystalů. Pak subdolák a bude to OK. Ty oni na mě poslal 3 mulíčka, ty vole. Teda mulíčko a 2 lurkery. Mám to skoro to stejný. Tak jako tohle to asi nedáme, no. Oni to naplánovali a všichni to poslali. To je konečná. Čkej, co to mám za bonus? Faster. Vitality. Oh no, kdo by to byl čekal? Já jsem z toho málem hekal. Smějte a uvidíme se u dalšího Mains & Magicu. Tohle bylo trošku, no, tomu se nedalo asi nějak zabránit. Myslím, že to naplánovali velmi dobře. Jednak to naplánovali moc dobře a jednak já jsem dostal úplně nejhorší suroviny za poslední rok. Já jsem teda na tom nebyl tak nějak extra dobře, jako měl jsem až ke konci všechno, ale musel jsem do toho nasypat nehorázný prachy. Mhm. Takže nevím, jestli se to ale vyplatilo, asi ne. Já myslím, že prostě tohle to fakt zvládl dobře soupeř a tím se nedá občas nic dělat, no. Tak. Tak se mějte a uvidíme se zase někdy u dalšího Mains & Magic. Magiku, ahoj. Tak čau.